Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze série s Mlokem kolem světa, ale tentokrát bez Mloka, protože Mlok se zdržel někde koukat po památkách, asi někde v Helsinkách patrně si zajel. Uvidíme, jestli ještě přijde, nevím, říkal, že by se měl dostavit, ale zatím se nedostavil, takže nevím. Ale nebudu tady samozřejmě sám, tady jsem přijel pro kluky autem a víceméně máme tady ještě další dva hráče, který přijeli si taky zalovit. Takže já je tady tím pádem zdravím, takže kdo tady se mnou je? Je tady Leo. Zdarec Párek. A je tady poctivej Řízek. Ahoj. Takže hele, Horníku. Jdeme na to. Horníku. No co je? Ty jsi řídil, nechal si doma bagly, dítě prázdný kufr. No je, no. Evidentně jo. Ježíš. No. A já už jsem si tohle, já už jsem si všechny věci zanesl do bungalovu, takže no, tak jsem si je zase zapomněl jenom já, no. Co jsi dělal, ty vado? Doufám, že to není poškrabaný, ty vado. Motoru nebudou, no. To je 4 litr nebo 1/4? Nevím, hele. Tady je 300 je to. Ty bláho. No nic, jdeme se asi, pánové, svíst. Tady jsem si všiml, že vzhledem tomu, že jste teprve přijeli, já už jsem tady nějakou delší dobu. Protože už jsme přijeli dřív. Vypadá to tady zajímavě, no. Takže pojďte se svíst lodičkou, jestli se nebojíte na vodě. A neutopíš nás? Ne. A proč? Už bych to dělal. Jako, doufám, že jste si vzali holínky a všechno. Já jako říkám, já z poslední výpravy, kterou jsem tady měl, tak jsem přišel promočený. Musel jsem si ty boty sušit 2 dny, ty vado. Tady je ta loď. To už se nedostaneme na druhou stranu, protože přeplavovat se mi to zrovna 2x nechce. Co to tam? Aha, na obzoru jsou nějaké hvízdáci. Hele, tady samice dvojková, docela dobrá. Hvízdák eurozijský dvojka 807. Tam je samec 811. Mně to ukazuje 126 metrů. Zhruba. Plus jo, 140 metrů, no. Počkej. To neváby, to sundáme. Tím? Virantem asi nejspíš. Asi budou kluci asi úplně toho nalevo, toho samečka. Nalevo? Tady já to napravo úplně, to samce. Jo, tady. 842, no. Dobře, no. Já se tady podívám, jestli tady není něco jinýho. Tady je dvojkovej 716 celkem. A tamhle je, co to tamhle bylo, jedničková samice 661. 807, no tady je samec dvojka 807. Max. Tady tohle to bych si mohl vzít. Počkej, já se tady mrknu, kolik je to, jak je to daleko. Kuci, já jsem ready. Já taky snad, počkej. No, počkej, to ne. Jo. Co je to Virant vůbec, co držím v ruce, tyho vůbec nevím. Asi jo. Takže počkej, tak kde to bylo, tady tenhle ten. No nic, tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Trefil jsem nic. Já jsem právě trefil. Já tam mám. Jo, 2 tam jsou. 3 tam jsou. Aha. Tak to nevím, ale čí teda. Anebo to jedno je kamen. Ale jedno tam plave. No já vím. Ne, ale jsou tu. Je tu. Dvě. 2 tu jsou, no. Tak já mám toho nalevo. Já můžu vzít všechny pro začátek, abych věděl, čí je čí, protože já to fakt nevím. Vábení los. Tak já je zkusím pozbírat. No tady je ten můj. A tady ještě od někoho. Tady mám, já mám tady nalevo. Ne, nemám. Mám.
Tady ještě jeden, ale nevím, jestli je tvůj nebo můj. Já jsem našel svého. Leuf. Samec. Hvízda v euroazijský vnitřnosti. 737-40, dal ho na 140 metrů. Moc hezký. Krása. Pěkně. No, já zase nic. Jako jedinej. Já bych to vzal kuci asi. To hodí, ne? Na druhou stranu pojedem. No, a pak? No, tak pak se vydáme podél pobřeží, ne? Uvidíme, no. Vzal si sebou tu mapu? Mám Huntermate. No. No, mám to v mobilu, v navigaci. Vy jste si to nestáhli, tu aplikačku, tu apku? Já ji mám. No, tak vidíš, no, tak nedělej, jakože nevíš. Ty brďo, já Monoky 3310, mě to neutáhne nějaký Huntermate. Ty máš takovej telefon, pane bože, já myslel, že no, máš tak nějaký dotykáč, ty varu. Tak já jsem věděl, že půjdu do Finska, ale přece si nerozbiju svůj Apple. Jo, ty máš, jo, takhle, milospan má iPhone. No já totiž jako mám iPhone taky, no, 11, ale. Já mám 12 plus. Tak, já se svezu s dovolením na druhou stranu. Kdo tady vzal energeťáky Semtex, ty vado? Jste vzali někdo vy dva? Kde je vidíš? Já ne. Já, že jsem se ho teďka napil, víš. Jsem si možná vzal, jestli jste to někdo v bungalovu neměl. Na hotelu. To je možné, že to tam bylo ještě od minulý skupiny, co tady byla před půl rokem. Před půl rokem, prej. Ježiš, tam to důvěz. Leo, ty upadáš do bezvědomí, to jsem ne... Hej, tak jako... Já jsem si nevzal ty proďáky a potopil jsem se až ke dnu. Ježišmarja, tak kam půjdem? Obhlídnem to tady z této strany. Já se zkusím tady podívat. Hele, tady se našel nějaký stopy. Kde? Ostrovit, rys. A šel tam někam doleva. Podél vody. 35 kilo. No, to bude 5-6, pánové. To bude, no. To už může být zlaťák. Jako podle... A tady jsou další stopy. Máte někdo vábničku na rysa? Já jsem si ho bohužel nevzal. Mám. Výborně. Koukám, že ty máš asi u sebe všechno, že jo? Rys se tadyhle otočil a šel tadyhle nahoru. Ale tamhle vidím další stopy a to bude něco jiného. To bude... Máme tady tetřev hlušec. Bělokur, tak na toho brokovnici, pánové. Ve vzduchu musí být trefený. Já nemám brokovnici. Ty nemáš brokovnici, jo? Jsem ho nechal doma. A proč? Proč jsi ho nechal doma? Já jsem vám před cestou, když jsem vám ještě volal, když jste ještě byli na letišti, když... Letí. Vidím. Počkej. Moment, jak je daleko? Tamhle, dáte. Půjdem 100 metrů. Počkej, no už letí. Tak jsem zpátky, Joši. Tamhle mám za době do kura dvojkovýho, hele. Jo, ty jsi na telefonu, kdo z vás volal tady Luďovi, ty vole? Zapomněl vám říct, že Luďa s náma půjde po telefonu. Protože měl nějaký... Já jsem byl bráta menšího, dať ku kamarátovi, pardon. Pohodě. Ale to měl říct, my totiž už jsme ve Finsku. A my jsme totiž na lovu, my jsme ti slíbili, že se ti ozvem. Víš, máme s sebou satelitní telefon.
nebo spíš roamingový volání. Mám doufám, ne jak dlouho, my doufám, že mi to vydrží dlouho, ať mi to nechcípne potom. Hele, tamhle je los. Ne. Hele, losica. No losici tu nechte bej. Zamět se vám za to přece nestojí. Jinak jsou tady medvědi, aj, jako jo, takže... Dávajte bacha na medvědy. To je. Ne, no fakt. Mě už si tady povedlo... Mě tady, já už jsem tady střelil dokonce mýtického medvěda hnědýho osmičku. Já se medvědu nebojím. No, jenom abys potom nemluvil, až ho uvidíš. Já mám na takovou krásnou věc, jmenuje se Canning Magnum 300 Marches. To je sice moc hezky, ale jako medvědice se tady z určitýho důvodu moc nestříle jedině sam. A počkej, co to tamhle je? Jo, kachna tundrová, počkej. To bude tamhle nahoře, asi zřejmě. A s tím projektem jako? Cože? S tím projektem. Jo, ty myslíš, že půjdeme, že zkusíme toho medvěda, jo? Tak jako záleží na ty, můj názor znáte. Jako já jsem vám říkal, že máme do toho půdu, ale tak jak říkám, záleží na ostatních teď jenom. Já bych šel tak do toho. Určitě. Já osobně bych možná potom z toho udělal záznam, až toho Greatmana natočíme, no? Nebo až ho najdem. Kluci, mám tady rysa. Zkusím ho přivábit. Zkusíme. Takže jako... Ten projekt není vůbec špatný nápad. Hlavně ten název k robotové řezníci, to je fakt fajn. Leo ten se překonal, koukám. Asi s ním zamávala trochu ta cesta do toho Finska sem. No, to bylo strašně dlouhé, já jsem měl čas přemýšlet. Že má takový dobrý nápady. No, ale víš, jako to bylo dlouhý, že jo, ty jsi jel strašně pomalé. Já? No jasný. Pr, jak dlouhý... Tak ale konečně si aspoň dovnotil nad něčím rozmýšlet. Hele, máme tady tetřev hlušec, 3 až 4 kilo. Já tady mám samca rysa. Jo. Někam utíkal. 35 kilo. Hele. A tam... 3 až 4 kilo, to bude taký zlaťák. Husa, že jo, tundrová. Jinak diamant je 5, jo, takže byste někdo chtěli vědět. Ale já je nevidím, vidíš je. Jo, uletěli tam tím směrem někam. Jsme byli moc blízko. Už jsou pryč, jo. A tady mi utíkal i ten rys, samec. Já vůbec neviděl, jako, že ty husy odlítají, jako vůbec. Ale máme blbej vítr, pánové. Jako máme blbej vítr. A, tamhle něco vidím dole. Co? Bělokur. Bělokur horský nebo ten? Tamhle mám co horisa sedmičkovýho. Oh. Kluci, já můžu, pálím. Chceš ho? Tak si ho vem. Mu to padlo. Teď mu to padlo. Teď dostal druhou do srdíčka. Pěkně, gratulace. Já jsem trefil asi nějaký kus klacku, čověče, a ta první nešla nikam. jsem to tamhle viděl, tetřev hlušec samice, ale... Já to vezmu tady po břehu. Vem. Slyším toho hlušca. Tady bělokur horský, stopy. Jo, tady tamhle starý před náma zlítá, letí doleva. Vůbec ho nevidím, jako jsem, jo tamhle, aha, jo. Kolik, to je dvojka, jo, já ho nestihl. Dvojka, no. No, tak jako to mohl být zlaťák totiž klidně. Aha. No, mohl. Ale jako, keď to má 4 až 5 kilo, tak už tam je šanca na diamonda. Ale myslím si, že keď vám ukáže 5 až 6 kilo, tak už to bude diamond. Tady byl nějaký stín od slunce, že něco někde vzlétlo. No, se mi to možná zdálo, nevím. Tady lítají ty husy po problém furt. A já jdu pro toho. Sorry, já se chci podívat, jak vypadá. Tak si ho vem klidně. Ale ne, no, tak...
Je to tvůj vůl, vzal, vem si ho, sa, vem si ho, já se jenom podívám, kde je. Tamhle, 80 metrů. Nevidím, já si musím zapnout tvůj nácest nějak, totiž vůbec, nemám ho. Zobrazit orientační bod, zobrazit orientační. Tady je losice u toho břehu. Jo, tamhle. Losice, tak to nech, jako, losice, tě asi moc zajímat nebude. Pokud nemá paroží, tak asi ne. Losice nejsou špatný, ale musí být většinou blondětý a mít trojky narazníky. Asi tak. Asi tak. Pravda, pravda. A nebo strakaty by mohly být. Když je strakata. Hej, ale ten rys se ti povede, to byla pěkná rána. Tyhle. No ona první šla někam bokem a druhá šla přímo do srdce. Byla zasát. Počkej. Jo, ano, přesně tak, samice. Já si dělám fotečku. Pečko. Takže první úlovek. Počkej, vydrž na něm, ještě ho nepotvrzuj. No, vem si ho, klidně. Ale ještě ho nepotvrzuj. Říkám, já ho nepotvrzuju. Stopni si za něj. Tak, stoj. Hehe, můžeš si to dát na Facebook. Ale koukám, že já jsem ho trefil dvakrát nakonec, člověče. Fakt? Hm. Tak výborně, no. Tak co? Řízku. Jo? Tam dál jsem vidím bělokury, jak tam chodí. Samice, samci. Ještě nedokážu říct. No to jsem ještě... Ale jsem na jihu, takže jdu pomalinku k ním. Ale půjdeme za řízkem. OK. Představ si, no, že on má centimetrovou mezeru mezi plícema má. Jo, a ty jsi trefil tu mezeru, jo. Já jsem trefil přesně tu mezeru. Ale je tady a... rys další, ale samice. A půl centimetru nad srdce. Wow, no tak to teda... Takže já jsem se trefil přesně do centimetr krát centimetr ze předu, kam se je neudíváš. Tam dvojkový triviální. Bělokur. No tak, jo, a samec? Jo. No tak to může kluci tam před váma byli někde, ti bylo, bylo ocasáci. Ale ten musí být v letu trefenej, takže to bude trošičku problém. A no, Virantem to moc nezmůžu proti tím. No, Virantem, no... Počkej, oni, oh my, máš tam zajíce, hele. Jo, jo, už ho tu mám. Asi ho střelím. Počkej, jednička? Dvojka. Hele, ale to může být zlaťák, ale. Hej, a ty, ten zajíc bělák, ten je nejpěknější, ten model z těch všech, jako z těch všech zajíců ve hře vůbec. Nebo tady prostě, co jsou udělaný, tak uvidíš tam, jak ho potvrdíš, jak vypadá pěkně ten model. Ten model od modelu, oni v podstatě, ti vývojáři to vyšperkovali natolik, že jako uvidíš každý detail, dokonce uvidíš i v těch uších, jak mají ty tepny, ty červeny, jak to mají prostě zajíci i v reálu. Jo, uvidíš to sám, až si ho veme. Ale jinak gratulace za zajíčka. Já jdu tady nad dvama vrškem, jo. Jasné. Kdyby náhodou něco utíkalo. To jsou stále ti bělokury, já no, jsem je nevyplašil. Nech je tam, oni tam budou. Budeme točit na jejich zóně, víš? Pesky našel králíčka, nebo teda zajíčka. Jo, jo. Hej, tu diamantovou tundru, co jsi měl, to byla kolikatka, to byla pěťka? Jo. Jo, ty jsi zase na telefonu, výborně. A jenom, že jsi položil telefon a odešel si pryč, my jsme tady mezi tím, tady dle Leo ulovil sedmičkovýho rysa. No, pěkný král, zajíček, stříbrňáček. No jo, odešel jsem se pozrieť, že... Keďže mi bohužel nevyšli peniaze za vami na výlet do Fínska, tak jsem si zašel aspoň do Alp a tam jsem si ulovil svoje vlastné otecova. Tak akorát sa dovaril obed.
Gratulace. A nechal zběžet hovor, ale víš o tom, že budeš mít asi hodně drahý. A jeřábek lesní před náma. Toho můžeme na zemi, počkej. Čo už. 136 metrů, hele, já ho zkusím. Je to samice, ale počkej, já ho zkusím, moment, jestli se mi povede. Tak zkus. Jo, je, dostala. Super. Pěkně. Ale je tam, a ještě počkej, tu je počkej, počkej, počkej. Samec. Ale jo, počkat, jo, je tam, označen. Počkej, chvilku. Hej, ten pes tvůj. Sakra. No ještě. Oh, kluci, mám tady krásný velký bělo-ocasáky. Máš ho? Ne, on utek. Utek. Ah, promiň, se ti zpredl. No bohužel, já jsem ho netrefil, no protože ten tvůj pejsek se mi trochu zapletl do cesty, víš. Jak jsi šel, tak ten pes mi tady běhal před tím, musíš si ho, když se na něco číhá, tak... Chceš ještě víc vycvičit, aby byl, se držel no, říct mu, aby lehnul, protože oni jsou tohle, já mám taky sice svýho taky občas blbne, ale tak jako poslouchá, jako když mu... Mám takový pocit, že si ani tu samici možná jako nestřelil. Ona zhasla totiž, ale... Ano, no. Ale... Nevidím právě žádnou skvrnu na... Aha. Vůbec nevidím žádnou skvrnu na tom huntingu. Já tady mám skvrnu. Dvě tady mám. Jo? No. Jenom jak jsem zabil toho svého zajíce. A tady ještě jedna ta skvrna. Jsou tam aha, dvě, jo, vidím jsou dvě v sobě, ale... totiž ono je to takový... Jo, tak jsem zabil tu samici, jsem trefil teda nakonec. No, tak aspoň jeden úlovek, toho samce jsem minul, no. Bohužel, takže... Je to stříbrňák, 374,5. Tady zase samice losa. Tak tu necháme. Typ opeření hnědá, vzdálenost 137 metrů zhruba. Je tady bělokur horsky, zase jednička, samice. A tady je hustá tundrová. Kde? Na jihu. Počkej. Směr jih. Jo, vidím, tam jich bude víc, ale počkej. Tam jich bude víc. Leo se zbláznil, ten zase tam střílí jak podivnej, ty vado. Já tam vidím jenom jednu, ale ono jich tam bude asi víc. Podle mě tam bude ta jedna, no. Jenom jedna, jo. A no, možná se někde ztratila od stáda, nebo od hejna, tak. Asi jo. Ale jo, je tam druhá, ale jenom druhou tam vidím, dvojková tam, jo. Aha. Já tu vidím taky. Tak... To se někdy stává, že se zatula. Ale... Jeden kousík. Dva jsou tady. Že bychom zkusili každý jednu? No počkej, jak se dostanu do pozice... Já můžu. Počkej. Já mám zase brokovníci, ty vedu na takovou vzdálenost, to nemá smysl. Počkej, kde je? Já budu střelit Virantem. Já taky, hele, toho psa si dej, ať si sedne nebo lehne, ať se nám tam neplete, prosím. A jako teda bereš? Počkej, teď moment, já musím taky najít. Já mám tady tu jednu, a kde je ta druhá? Tu jednu mám schovat. Ta druhá je tak blbě za stromem, na tu si musím trochu přejít. Jo, tu druhou vidím taky, já mám taky za stromem, ale... Oni jsou tam fakt jenom dvě, ty vado. Jo, tak já si klidně vezmu tu za stromem, já už se přemyslím na dobrou... Počkej, co to je zas tady? Jo, bělokur, tak ty necháme bejt, dáme, budeme se soustředit na ty husy asi. Já si čekat, já si jedna až dvě kila, jedničku, já si asi vezmu. Dobré, takže do 100 metrů fajn. Dobře. Takže můžem, 3, 2, 1, teď. Výborně. Mám. Taky mám, super. Výborně, takhle to má být. Ale, medvídci si tu sedí hezky. Kde? Hej. Zase na jihu a je tam pětkovej pěknej a samice dvojková, čtyřková. Jo, zase na jihu. Ukáž, já se mrknu. Hej jo, fakt? Ty brďo. Hej, těch bych si mezi těma stromama vůbec nevšim. Počkej, ale... Ty vado. Mě se tu lítá, já jsem tu slyšel pětková lítat, ale... Samice, no. Hele, ale je tam bělo ocasák.
Je tady bylo tak, jo, dvojka, 85 až 100. 178 až 219. Jako, zase, ale to bychom zase vypašili ty medvědy. Já vím, ale... Za jeden pro ty husy asi. Jo, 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 ale já si střelím asi toho, toho bělou, co záka. Zkusím to. Zkus. Jo, on se mi schoval. No nic hoši, ale je to prostě na vás. Doufám, že z toho Fínska domov do chaty dovezete pěkné úlovky. Jo, tak budeme se určitě snažit. Tak nic, tak jsem toho bělého casáka trefil, ale asi po něm nic nebude, ale... Jak, kde jsou ty husy? Tady u mě, a hezky tu vedle sebe leží. Já jsem měl tu jedničku. Jo, nestratíš se tam náhodou. Kuci, já jsem se asi ztratil. Do prdele, já tady mám bro... Pardon. Já jsem tady měl bělou kůra a on mi přistal těsně před... Před tím. Já vezmu... A stříbrná, hele, na to, že to byla jednička. Pěkná. Počkat. Co pak tam? Oh, trojkový losík. A máme tu i starobělou cesáku. To jednoho jsem střelil, ten měl... Ale tam je moc velké stádo, byl o tasáku. Kluci, už utíkám. Hele, a co ty medvědi, jsou tam furt? Asi... Jo, jsou tam. Fakt? Jo, a byla tam Iris. Aha. Jo, je tady bělou cesáci, vidím... 179 až 220, tady vidím jednou samce. Chceš si toho losa střelit? Já? Tu trojku, no, chceš si ho střelit? Tak, pokud mám možnost, tak zkusím, no. Střel ho, to bude, tak zlaťák to asi nebude, ale... Ale neubývá mu to. No, asi je špatně, ne, ubývá, dobrý, už mu to padá. Dobrý. Tam ho trefil Ivanec, se jmenuje, má přímo na ty největší, takže Ivanec ty nemáš je... Ty nemáš 300? Ale Ivanec je na osmičky a... To jsem trefil ještě dobře, ale medvědi už vzali roha. A hele, ale je tam ten rys, ale furt. A kolikátka, co to je za rys? Jo, dvojka. Trojka. Dvojka. Hele, tak tu samici asi tady necháme. Tu tady asi necháme, protože to by asi fakt nemělo smysl, ona ještě vyvede třeba mladý. Varovné volání bylo cosák z jeho západu, jsem slyšel. Ale to bylo cosáka, to mě mrzí, že jsem ho netrefil, ty vado. Já, on byl totiž schovaný za horizontem a on se mi sklonil zrovna. Škoda, no. Tak si... Možná, že tady někde bude po něm něco. A měl 85 až 100 mi ukazoval jako ten Hunter Mate. Slyši, koukám, jestli to něco není. Co na kraji. Tady byl někde, tady musel někde být totiž. Tady si jenom stojí ten, sami se toho rysa. No tak má to cenu po ní střílet. Tak víš co, já ji teda dám, já to zkusím. Ale nehýbej, no, už asi ne, už prchá, už je pryč. Dobrý. Tak už nebudu střílet, to nemá cenu. Nemá střelu. Navíc to bylo tvým směrem, tak jsem si myslel, doufám, abys mi nevlítl do střely. Hej, ten bělo, co je tady, nebo co to je? Kdo tady něco co trefil? Co to je tady? Jo, to je ten bělo, co já jsem ho nakonec trefil. Teda. Tady je. Chceš se podívat? Co jsem trefil? Já si, že budu muset zajít pro toho losa. Jo, pamatuješ si, kde byl, nebo máš to na Hunter Mateu u toho? Pamatuju. Tak nejco, tady jsem, pojď se pojď tady z téhle strany to paroží, to bude vypadat pěkně, co, na stěně. Mhm. Jo, si myslím já. Já ti řeknu, kolik to měl, takže po potvrzení je to stříbrňák 193,10. A dostal to na 176 metrů. Měl 85 kilo. A dostal pěkná. Zásah, Huntermate píše, sval levá kost vřetení, loketní a levá plíce.
No, takže jsem střílel víceméně na slepo, ale trefil jsem ho, no. Kucí, už jsem tady. Co jsi tam dělal, prosím tě? Já, vítej, vítej. Co jsi tam dělal? No, já jsem tam trefil bylovo casáka, ale asi jsem ho trefil nějak blbě do zadku a už jsem ho nenašel. A ty, jo, a ty toho losa, pojďme, půjdem najít toho tvého losa. Jo, jo. Pes už cítí krev. Tak si povolej pejska. Jinak kluci tady jak jdeme, tak za tím valem tam na nás pískal nějaký bylo cosák samec. Bylo cosák. A ono jich tam bylo totiž hodně. Viděl jsem tam jednoho, který měl 85 až 100 a měl nějak vrchní trophy rate, myslím 220. Takže měl docela přes 200, to už je docela slušný kousek. To už je dobrý, vhodný na lov. Na odlov tam. No, ty měl... dvě stovky, ty bych asi moc nelovil, ty jako asi bych nevolil, ale pokud teda chcete domů si přivízt dovolené aspoň něco na stěnu pěknýho, tak já teda osobně bych si vzal něco aspoň cennějšího, aspoň zlaťák nebo prostě lepší stříbrňák, nebo něco takovýho. No, já tam měl až 241 a střelil jsem mu do zadku. 241, tak to mohl být pěkný zlaťák, ale teda, že si nám o něm nic neřekl. No, vy jste utíkali, vy jste tam měli ty losy a to a já jsem vás nechtěl rušit. Ale tak jo, tak jako mohl říct, já ještě jdu tamhle na bylo cosáka. Já jsem tam viděl trofejní kousek, půjdu za ním. No, já víš, jsem že se tam... Víš, tady můžeš ztratit a jako já to tady moc neznám, ale i když jsem tady delší dobu. Já jsem se tam fotil s tím rysem, co jsem trefil a když jsem se dvakrát otočil do kolečka, tak už jste byli pryč. No, to je pravda, no, tak slyšíš řízku. Bude muset na kolegu čekat potom na Lea, až on se tady malem ztratil, bylo. Já byl daleko. A je tady rys, hele další. Ale samice, holka. Holky nestřílím. Ale jde nám kusí nějak strašně... A je tady samec, další los, tyvaro. Volá tady. No, jde nám strašně blbě vzduch. Vidím. Vítr. Vidím blbě. Podle ukazatele na jich. A nímo... tady je. Tak ukáž, já se na něj podívám. Já si myslím, jo, pes už vyvádí. Tam je byl ocasák, nervózní. Tam je další první, oni jdou k vodě asi pít. Medvědi. Kde? Volání. Na jihu a vidím, šestka, je tam šestka medvěd. A dva tam jsou. A je tam, ne, je tam los a jo, jo, jo. Ale jakože pěknej. Ale šestkovej, ten šestkovej medvěd, ten nevypadá zle. 22 až 25. Jinak u medvěda je trofej lepka, takže tam budou zajímavé hodnoty té lepky. Hele, chcete si ho někde střelit toho medvěda? Je to šestka, jo, takže už může být zlatý. No, oh, dostal double plíce, dostal. Double lungs, jo, takže... Mhm, stříbro. No, tak to stačí. Máš docela dobrý. Hele, tak chcete někdo střelit toho medvěda? Hele, k něčeho ne... Ještě bych zkusil. Ale já mám na ně docela výhled, kuci. No, jako já bych si ho taky vzal, ale... Já na něho vidím mezi strom... No, počkej, teď zrovna třeba na něho vidím dobře, ale... Tak já na ně, vidím dobře. Bude teda střílet, teda aby jsme nestříleli všichni. Protože... Já na ně vidím... můžu střílet. Tak kdo ho teda chcete? Tak klidně střílej. Já to zkusím. Ty... Aha, 25, 50, 0, konec. Hasky, double plice. Jak to víš, že... Ty to víš už, že když se mu to sníží na těch 50, 25, takže už má double lungs. Ano, protože když mu dáš jenom jednu plíci, tak mu to klesá taky, ale ne tak rychle. Když mu dáš double plíci u takového velkého zvířete, tak to jde strašně rychle dolů. Ale taky prej aj srdce, když se dá na srdce, tak taky 50-25 a lehne na místě a pak mu to spadne na 0-15 a pak zhasne. No, když dáš tady, mám, tady mám přece od té třívky, to je třev hlušec. Kolik? Tam je samice jedna, jedničková. Oh.
Vidím a vidím tamhle druhou samici, třetí samici, tři samice tam vidím, ano, vidím je. A ještě tam Mary před ním a běhá. Jo, to je ta samice, co pře na vás drhá. Jo, jako na levo? Dvojková. Tak chcete někdo toho ty tetřevy, ale tak je maximálně jednoho nebo dva, ten zbytek, jako ne zase to tady vystřílet všechno. Já bych zkusil jednoho. Můžeš. Já tady mám krásného bylo ocasáka. Ale já si jdu pro toho medvěda teda. A kdo teda, kde, kdo kam jdete teda, ať teda víme, ať kdo kam jde. Trefa. Fakt? Dobře, výborně. Jednu tam nech, jsou tam tři, tak nemusíš... Leo, trefa jsem dvě. Leo, ocasáka. Leo, když ten, když... Já tady jsem teď taká trefil dva samce bylo ocasáky, krása kluci. Kolikátka, jaký měli trophy rate podle Hunter 220. No to je ten, co jsem mluvil. Tak no víte, utíkali před náma. Řízku, pojď se chci vidět pořádného medvěda. Já si jenom zaběhnu pro ty tetřívky. Ano. A hned přijdu. Ten je, ale ten se poved. Je, oni tady běží k nám. Jo? A jinak tady mám nějaký neobjevený místo, mi tady Hunter Mate píše. Tak já se napiju trošku Semtexu. Protože doplňuju kalorie, protože potřebuju ten výlet mě docela vyčerpává, tyhle roky. Mhm, jenom když se podíváš. Jenom co jsme ušli, než by mě bolelo. Aha, pěkná. Co, máš tam zlaťačku aspoň? Bohužel stříbro jenom. Jo, tak aspoň tak. Jako. A že jsem na stopě jedné, protože tady je nějaká stopa krive, takže... Jak tady, já jsem si posadil psa a chci ti ukázat toho medvídka, ať se koukneš. Pač ten fakt tady si lehl opravdu na takový pěkný místo, to je opravdu na fajnou fotku. Otoč se na mě? Mám si stoupnout za něj? Klidně můžeš. Počkej, já si vezmu pušku, moment. Já si vezmu Ježišmarja. Něco no? Si vezmu. Asky. Tak, toto ne. Toto. Touhletou jsem odskolil. Je to tam? Naši fotečka na Facebook. Výborně. To je pěkný mocíček, když mám udělanou tu srst. Jebrdě, to by byl kožík na zimu. No. No, tak jako uvidíme, co z toho bude. Dám to vypreparovat nějaké firmě tam u nás, tady u nás a uvidíme, co z toho bude, jestli mi z toho dokážou něco udělat. Ale kámo, do auta se s ním táhneš ty. No tak, To jsem doufal teda jako, že mi s tím pomůžete jako, ne? Ej, kde se fláká ten řízek, Ivano? Já už jdu zpátky, ta jedna A nějak mě tu varuje samec rysa. Aha. Mezi náma? Mezi náma, nebo je to za náma, někde mimo? No je to kousek mimo. Aha. Tak kousek na jihu. Na jih? Podle ukazatele toho, to máš na mapě, na Hunter Mate, jestli je to na sever nebo na jih. Vítr se otočil, máme vítr, jižní vítr tentokrát. Jo, na jih, takže tam je to jako na druhou stranu, aha. No já jsem si teďka, podle Hunter Mate se změnilo proudění vzduchu, takže se obrátil vítr a máme ho zase trošku jinam. Takže vlastně řízek jde teď víceméně proti větru, když se to tak veme. Takže tam by bylo nejideálnější tím směrem, protože budeme proti větru a tím pádem zvěř o nás nemusí. Tamhle je. Co to máš? K objevu tu hodně zvířat. Utekl ten rys. Tak pojď se pojď na toho medvídka, ty jsi ho ještě jedinej neviděl. Půjdu. Teď víš, co s tím budu mít práce, teď ho budu muset vykolit. Tohle vnitřnosti vyndat, bude se muset stáhnout z kůže, bude se muset spoustu věcí. Ale už mě tady odmítl, že se s ním nechce tahat, tak mě s ním budeš muset pomoct. Já nevím, kolik má kilo. Musím podívat, tyhle.
Tak už se podívej, já mezi tím přijdu se podívat. Jo, vlastně, a kousek. Já vlastně, když ho nepotvrdím potom, tak ne to. Takže pánové, je to zlaťák, 24,50. Je to zlaťák, druh srsti hnědočervená a má, pánové, 358 kilo. Tak to jsem zvědavej, to je 3 metra, 3,5 metráku, tak to jsem zvědavej, kdo se s tím potáhne do auta, ty vado. Já teda ne, sám, já neutáhnu 300 kilo. Budete muset... No, tady asi budeme muset přijet autem. No, to asi jo. To jako, asi jo. Jinak hodnocení trofeje 24,50 a 27 je diamant. 27,7 je diamant, potom medaile diamantová. Takže... Chceš dvojkovýho tetřívka? Krásnýho. Hele, může být, tak já si ho vezmu. Nebo chceš se pojít, je tady ten řízek už. Já jsem si jednoho tady trefil a jednoho jsem ti tady skoval, jestli chceš. Hmm? Takhle musíš za mnou, je na 150 metrů. Dobře, ne, já tady čekám na toho řízka, jen se pojá na medvídka a tohle. Už jsem tady, kažo. Podívej, tady z mé strany. A hnědočervená, druh srsti, myslím si, že celkem pěkný. Pěkný zbarvení. 350, jo, jo. Ale 350 kilo, kamaráde. To se pronese teda. Oh, mám trojkovýho tetřívka! Kde? Beru ho. A přistával za misem, takže bude tam kuci, je tam. Kde? Toho určitě beru, protože... toho určitě beru, hele, tak já sice už jednoho mám, ale jako do videa, že jo. Jasný, já ti ho tady to. Hele, vola dokud... kocholačka, varovné volání. Na toho prdíme. Já jsem tady právě trefil jednou tetřívka dvojkovýho, byl tady ještě druhej a třetí přistál. A to byla trojka, jo? Ano, trojka až 128. 120, no tak to je diamant, no, tak to je jasný, to je jako... Jinak... za chvilku budeme tohle, pomalu, za chvilku budeme končit. Protože se máme čas, sám krátí. Mám ho. Ne! Ne, jako tamhle, vidím ho. Teď ho mám, mám ho 250 metrů. Ale vítr je blbej, to je ten problém. No právě. Jinak tady vidím u kamene nějakého zastřeleného. Ano, ten je můj, toho můžeš klidně vzít. Kde je? Počkej, ukaž mi ho ještě, kde je? To je dvojka. On je tady za tím kopečkem v druhý zátoce. No tady je, u mě. Hele, leží. Tam ale řízek, ať tam... Ať ho nevyplašíte toho druhýho, toho trojkovýho. Když si to bude diamant, tak jako... Musíme tady na ten kopeček. A odsaď si ho krásně trefíš. Ale ten vítr mě děsí trošku, jestli jako... Tak se navonice. No, pěkný. Já akorát problém, že nemám spray, no. Ježeši Kriste. Já ho nenosím. Tak já... Hele, přičti... A je tam s ní dokonce i dvojka. Jeřábek. A je tam větší nebo je v klidu? Ne, jsou nervózní. Aje. Tamhle je trojka na 200 metrů. Je tam dvojkový tetřivek, dvojkový jeřábek a trojkový. Ale je na místě. Ale něco sem letí. A to proč? Tamhle, vidíš ho? Přes vodu, tady ve vodě jsou. Trojka, vidím ho, ty král. Ano. Ten je ale hodně daleko. On je nervózní, tak utíká. Co jste tam našli? Ale je 200 metrů, to když trefím tady toho malýho dole. Přes. Trojkovýho tetřívka máme. Ale já tam vidím dobře dvojkovýho. Ale to bude dia. Já vím, že to bude dia. Ale já si vezmu tady toho malýho tetřívka. Víš co? Jo. Ale počkej. Dobrý, on neuteče, to je přes 200 metrů. Jo, je tam furt, víš, že ho označuju. A jde směrem k nám. Počkej, no dobrý. No. Možná. Tak si počkej, až vyleze na kopeček, jdem kousek hulíš ještě, ať ho máš 150 metrů. Hele, ale tamhle ten pořád žije, já tam vidím furt, jo, až teď. Už teď padl. Teď je to 180 na kopeček. Aha, a já ho. No, tam jde tak blbě jakým kopečkem, no.
ten los tam teďka bude otravovat, tyho, rozdíl. No, ale tak narosá. Zrovna teď... Tamhle mám pětkovej mihval, čověče. Cože? No, tamhle pětkovej mihval. Jo, fakt? Fakt, tyho, jo. No, mě teďka ale spíš zajímá, kdyby to byla devítka, tak bych se možná... ...ukolil, zatím... ...potil na toho... Ale já vidím toho, to je třívka, trojka, ten je tamhle vzadu, já ho vidím. Ale aha. Já furt si nejsem jistý, jestli tam, jako jestli tam dostřelím. To je 200 metrů, kámo. To je hodně daleko, jako docela. A když půjdem trošku zprava tady, k takhle, tak máš aj vítr bokem. Myslíš, že bych si mohl vzít toho mi? Hele, teď zatím ne, jako možná... Hele, ty můžeš, ty ho máš 250, to je třívka. Takže klidně střílit si můžeš teďka hnedka. To je třívka nevím. Takže vyzerá to, že budete mít diamonda, hej? Jo, označuju to třívka. Já ho označuju furt. Ale já ho nevidím, já teď ho nevidím, teď už ho nevidím. Tamhle bliká svítí. On je za tím kopečkem, takže musíme přes kopeček. No on bude utíkat, protože... Budeš střílet toho mývala? Ale střílej. Já. Ano, střílej, protože on běží k tomu mývalovi, ten třívka směrem. Tak buď ho střel, nebo trefím já. Krása, leží na místě. Dobře. Nádhera. Teďka ten tetřívek je přes ten kopeček, kluci. Takže když vlezem na ten kopeček, tak bychom měli na to tetřívka vidět krásně. Tak teda dneska hektický lov, přátelé, ty vado. Támhle utíká rýs. Nes... To snad nemyslíš vážně. On tam loví, to je dvojka. Tak ne. Co? Tak ho ne, ty ho chceš jako vzít? Ne, jenom jsem ho tam viděl, jak tam běhá. Mně se zobrazuje až teprve teď, ty vole. Takže vylezem na kopeček a zkusíme se pojat, jestli ten tetřívek teda, takže já tady mám druhýho teda diamantovýho, tak to jsem nevěděl. Já jsem předpokládal, že toho jednoho už jsem ulovil. Toho zprva, toho, když jsem ho ulovil poprvé, tak jak to, že tady mám druhou trojku, ty vole. Hezky, Já jsem mezi tím... Už ulovil těch tetřívků, totiž tady na té mapě docela dost mezi tím už, takže možná, že pěkně je řábek. Aha, tady zlaťáček je řábek a tady by měl být zlaťáček tetřívek. Tak. Teď by mě teda zajímalo, jestli ten toho tetřívka uvidíme, protože... No jasný, zlaťáček 115, skoro diamant dvojkovej. Hej, jako já to tetřívka nevidím vůbec. Ale psík mývalovi ty sedmička. No tak, to je něco. Když tak je zase na jihu. Ten toho tetřívka ještě najdem. Ano, dal jsem mu... Ale počkej, co to je? Sval hrudní míchu a bratel. To je psík. Jo a ta losice tady to zvotravuje s prominutím. Hej, kam šel ten... Tetřívek, ty vole. Tady za tím kopečkem ještě šel. A šel jakoby doleva. Tady není právě. Tady ho nikde nevidím. Aha. Tamhle vlevo čtyřka mýval ještě. Označuji ti ho tam, až ho tam. Čtyřkovej. A vidíš, tady už jsou stopy. Jestli tam byla sedmička, no tak sedmička to je zlaťák. Psík mývalovitý, ten už to začíná zvedat, ten rej. Tam je vpravo, koukejte. Tam je psík mývalovitý. Sedma, jo. Jo. A někde u něj by měl být tady ten tetřívek. Jo, on šel tím směrem. Podle stop to poznáš. Počkej. Jo, je řábek. To je samica. Počkej, já tady mám stopy. Jo, tady už šel. Hej, mám trojku psíka mývalovitého a hele, tady je další. Tetřívek odlítá. Vidím ho. Ta trojka? Jo. Tak je pryč, no. Já se nic dělat, jsme ho vyplašili. Tamhle vidím rysa. Nebo to je, nevím co to je. Jo, to je ten. Níval vidět. Jo, aha. Škoda, no, tak se nedá nic dělat. Ta sedmička tam je furt láka. Tak si tu sedmičku vem, protože toho tetřívka nemáme. Ježíš, tamhle jsou dole kanadský husy. Kde? Tam seděli nalevo. Ten tetřívek mě mrzí, škoda.
Leda jedině v dalším pokračování. Tak, tak. Protože už máme, už teď bychom v podstatě měli končit, protože na jsme... Na cívka máte dokonce i vábničku. Hmm. Fakt? Aha, tak to mi nedošlo. Mhm. No nic, no, tak... Tak to ano. Takže... se pro tenhle ten díl asi rozloučím, ale jestli chceš natáčet ještě jeden, tak můžem, dokud nedáme ještě toho, toho tecívka teda. Takže jak chceš? Chci slyšet odpověď. Když bude na tomhle videu 50 000 lajků, tak natočíme i další díl, neulovíme toho tecívka. To je pravda. Tak to myslím. Že bych dal tomu Mývalovi ještě jednu ránu. No, tak v podstatě bys měl. Jo, teď je mrtvý. Super, máš zlaťáčka, výborně. Takže to uděláme tak, že pro tento díl se rozloučíme, no a my asi nejspíš co nejdřív natočíme ještě pokračování, jak lovíme, dohledáváme toho tetřívka a budeme ho stopovat, dokud ho nenajdem, takže ten uvidíte asi v další epizodě. Takže, vážení přátelé, já se s váma pro... Moment, to je los, pardon. To je los. Takže pro tuto chvíli asi nejspíš já za sebe loučím. Děkuju vám za dnešní sledování dnešního videa, doufám, že vás dnešní video bavilo. Budeme rádi za každý like, odběr, sdílení či komentář. No a uvidíme se a uslyšíme u dalšího pokračování v prázdním ve Finsku společně s Lém a poctivým Řízkem, kterým děkuju, že dneska se uvolili být u dnešního videa. Takže děkuju vám. Nebo dokonce i konečně se mnou. Jo, a ještě samozřejmě jsem zapomněl na telefonu také i Lubo. Takže mějte se všichni, no a u příštího dílu. Čau.